Čau, mám červený tým a určitě ho roz... Znovu. Zdarec. Čau, mám červený tým a určitě ho rozbiju. Čau, já mám červený pléři a... Utíkám. K.O. Já mám žlutý. Tak ještě jedno. Ty jo, jednou no, teď. Vole. Nazdár. Naníček. A je tam. Rozehrávky. Koza. Je, na stěhače. No tak, pěkný je. Bylo zpomalený. Citovka. To byl gol, kámo. To nevím. Počkej, podíváme se. Tyčka. Pomalený záběr, může být nějaký. Tak hrej, no. No goal. No goal. Ježiši. Pojď. Já tak postupně si nehrám. No, technický. Dobře vlastně. To bylo pěkné. Takže to dá gol. Tyčka. Tak tak jo. Vlastně, že je nazdár. Díkám.